Čau, babyny a babáci! Zdravím vás po dalším sportovním dnu. Dneska nám zavítá základní škola Porubská, a to 7. ročníky Ačko, Bčko, Cčko. Zřejmě není náhodou, že vítězové, nejlepší sportovec a nejlepší sportovkyně dne, jsou ze 7. C. A já je tady mám. Prosím, přivítejte Savču. Ahoj, Savčo. A přivítejte Jonáše. Ahoj, Jonáši. Tak, jdeme na první zpověď, a to je zase holka. Savčo, jak jsi to dneska užila? Bylo to fajn a rád bych to přišla ještě někde. Fakt? Nejlepší z těch tří sportů? Co ti nejvzbavilo? Asi badminton. Fakt? Super. Jonáši, užil jsi to nebo ne? Jo, super. Nejlepší sport dneska? Asi ten badminton. Fakt? Jo, sport taky dobrý, že jo? Máš to rád. Co tanec? A ty tanec dobrý nebo? OK. Teď začnu u tebe s otázkou. Děláš ji lehká otázka. Děláš nějaký sport? Jo, OK. Popiš to. Kde, za co hraješ a kde? Za Vítkovice, za sedmou třídu a hraju levé křídlo. Hezky. Tak a já vím, že se taky něco dělá, a to by to hned poznat, ano. Já hraju florbal za Vítkovice v Hrabovce, za mladší žákyně levé křídlo. Aha, ty jsi taky levé křídlo? Hej, takže C-čko a dvě levé křídla? To taky není náhoda. Tak. Vyhráli jste vstup zdarma, jeden. Chystáte se s někým podělit se, když tady přijdete, třeba i ve dvojko, anebo už jdete se sami? Co to bude? Nejspíš třeba na ten badminton nebo spíš. A ty, Jonáši? Můžu s taťkou nebo s bráchou, třeba do fitka. Do fitka, že jo? Kluci chcou všichni do fitka, to už. Tak, já si myslím, že to je asi všechno. Přijdete si k nám někdy zasportovat i mimo školu? A kromě vstupu zdarma? Jo. Co bys si vybral, kdyby si mohl fakt jako vybrat kromě toho fitka? Skvoš. A ty? Asi. Skvoš? Super. Hele, tak se mějte krásně. Děkuju těmto dvěma, protože byli fakt dobří. Děkuju celé škole Porubské, že generuje tyto talenty. Mějte se krásně a na příštím sportovním dnu zase. Čau.